Ahoj všichni, takže já dneska budu točit video. Jsem Natálka Dreschnerová a tohle bude. Takže těšte se. No a dneska to bude rozhovor se mnou. Je to lepší. No, takže jdeme na to. Čau, mám kluka, takže se na všechno můžete vyprávat, když tak mi dejte like. A kdyby něco, tak tu máme tuhle lísenku. Tuhle lísenku můžete nosit kamkoliv. Třeba do vlaku a já jsem zdarma. No, to je všechno. A třeba tenhle polštářek mám strašně ráda, spím na něm večer a je docela chumlavý, studený, takže já se o něm docela ohřívám, když je docela i teplej a to je všechno. Tak čau.